Sparta nezapomněla na vojáky a my z toho máme velkou radost, protože já bych to řekla tak, že i my jsme ten sportovní tým trošku v jiných dresech. Myslím si, že částka není rozhodující. Důležité je zorganizovat, připravit, sezvat všechny ty lidi, kteří se dneska tady radují prostě z tohoto benefičního zápasu. A myslím si, že to má ten rozměr té pomoci. Sparta nepodporuje nás jenom třeba těmito utkáními, které jsou dvě za sebou, ale na podzim, kdy pořádáme každoročně sbírku ke dní válečných veteránů, tak tým Sparty měl vlčí máky na svých oblecích a nastupoval k tak jednotlivým utkáním. A to mělo pro nás velikánský význam, protože ta sbírka byla propagována takovými úspěšnými sportovci. Ale to jsem velmi pyšná na to, že vlastně celé to dnešní slavnostní utkání je věnované armádě.